Ty máte klavin, pánové? Já nemůžu na vysoké Ečko, protože musím držet shift. Začal to na uvítanou, ne? Jo. A na další lance. A ty jsi měl teďka... Dobře, Michael, Michael se bral odvahu všechno. Počkej. Yeah. Tak je po zábavě, jdeme domů. No, tak jo, to čo. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví. A dám se už na to jeho soud. Děkuji. Kdybyste nevěděli, co to je za video, tak já jsem měl narozeniny a kluci mi tady připravili menší doutík. Tak a teď sfoukni svíčky na jeden zádech, teda nádech. Zádech? No, tak jsem se spletl, ano. No, jak? To nejde. Já vidí, že to jde. Aspoň jich pět. Já tam ani nedoskočím. Já to viděl, jak to tak zahle ten plamín, jak skoro čup. Ne, já to nevím. Jo, je vidět, že se trochu pohli dost do kraje, no, ale... Já to musím... Ano. Sfoukni to rukou. Ano, tady a pořád držíš dech, jako jo. On teda fouká, víš, akorát. Jeho mikrofon už to vzal jako to, jako šum. Ale bacha, už se dusí, už červená obličej. A on dokáže mluvit u foukání, víš jak? Aha. Tak jsem náročnější. Ne, já to nesfouknu najednou, to je moc náročný na mě. Mě ti pomůže vždycky těm takový těm důchodcům, že? Jo, tak mi pomožte, prosím. Já už nemůžu. Lefu. Aha, to jsem mohl spouknout takhle. Asi ty hopry z národní amatér, Petrane, amatér. Ty jo. Jam. A máte talířky a tak? My jsme to napurcovali. Ty jo, potom na to bys přibral tak další 800 skinů. No, to jo, no. To jo. A mám to teda rozkrojit, jo? Jo, zkus. Jo. A jsi nějaký pořádný nůž? Zakouší se. Tady můžeš. Počkejte, ještě ne. Počkejte, já se rozeběhnu. No. A drž a nic. Jsi zakous do marcipanu. Já mám profesionální nůžky na dorty. Bacha. Teď pustě z té krypivé nůž, doufám. To bude past nějaká, ty teď mě to tady zabije. No. Pouštějte tu lávu. Ne. Petra, to nefunguje. Ty se za toho hry jsem zase chápal. Oni mi určitě něco dali do Ender Chesty, já to vím. No. Jo. Takový knížek jste mi dali, víte, hodný. Tak to vem tady zleva. Halelujasky od Michaelskyho. A. O, teď jsem to. Tak. Nether kvarci, knížečka, můžu? No, to musíš. Dobře. Drahý Joe, chtěl bych ti tímto popřát všechny nejlepší 20. Pardon, jenom přeji hodně štěstí a zdraví a mnoho IT úspěchu, IT úspěchu, já budu ajťa. No, YouTube, ne. Já vím. Já takový jsme o tom nevěděl, já nechom se připadal tento dárek, kterýhle mého nevím, vylízaný kytlíček nemám. No, Michael, to si necháme na soukromí. S láskou pozdravím, Michael. O, děkuji. O, 20, jo. A jo, to je i vedně 20, já jsem si to všiml. No, dobře ty. Takže v příštím video bude Michael. Já už... Dobře, ne, tak. Tak se podíváme na Petra. To je Andrej. Ne, od Andrejho, pardon. Já vím, to špatně čitelný, mož krábe hrozně. Špatně se vyjde na tu cedulku, Andre. To rovná se ho úplně víš jak. Zdeptivu. Andre, odejdi. Jo, já to tady hustím. Dobře. Já se omlouvám. Dobře. Andre, vylez ven. Ne, přišel to pozazdí. Pšš. Tak to máme, od Andreho to máme, zobání, super, briky a písek na sklu, super, houbičky, to nevím, co s tím, já mám houbičky,
Zlastní zahrádky. A Andréton, jo, já mám Andréton. A je tady další chod, kostka bez kuzu. Oh, no, přesně. Tě. Tak, milý Joe, doufám, že se ti pořádný André Dort líbil. Oh, líbí. Sice si asi moc nepochutná, ale aspoň na ozdobu. Přeju ti všechno nejlepší, hlavně zdravý a úspěch. Samozřejmě taky velký a pěkné stavbě na Underminu. Doufám, že si malých ceností, jož už to je dlouhý, který jsem ti jako dárek věnoval, budeš cenit a nejen pěkně, ale využiješ, co? Jo, jo, a pěkně využiješ, ty já nevím číst. Oh, bral jsem ohled na to, že to ti bez hlavu dochází a vím, že z toho rád stavíš. To jo. Pár staků přírodní, jasně, kuřátka z André farmy, tak jinak ty máš všechno Andrej. Stavební bloky písek jako největší cenosti André, to, no ten si schovám. Pořádně to oslav, jak zrovna s přáteli, ale doufám, že i s námi, měj se pěkně a čau, Andy, děkuji. Děkuji. Když André, ty jsi mu dal dort, který ani nemůže sníst a já jsem dal prakticky dort, který může jíst. A kdo, jenom, že... a kdo teda stavil ten dort? To se stavili všichni, nebo to je od... No, jasně, no. Všichni. No. Jo, takže to je od Andrejho, tak ten dort je od Andrejho. Jenom, že Joe Bacha, jako jo, on ti tady toho Petra sice to myslel dobře, ale dal ti sem jaksi zboží podlehající rychle zkáze, takže já bych to radši nekousal. Čekovatný jsi. A no, to tady leží je... jako celý den. Jako. No, ale to jsem... Už se rozteklo pěkně. Mravící. By se mělo dojíst, no. Já teda jsem počkejte, pln... Počkejte, ale já bych to mohl vzít takovou ochutnávaš, co? No, no. Jasně, ale... Nezazává. Počkej, máte někde poison, že bysme mohli... Jo. Jo. Dobrý. Ne, je hrozný, já si ho sežeru sám. Tak. Tak. Ej, počkej. Tak, od Petránka máme tady hodně jablek, nebudu to počítat. S pepíkama, černíkama. Takže, a dokonce jedno ultra jabko, tak utrácel za mě. Tak, přečtem si knížku. Milý Joe, přeju ti hodně štěstí. Tvým 18 dám. Michael, máš smůlu. Po druhé, jo. Zase jsi o rok moudřejší. Jsem moc rád, že jsi stále členem naší komunity, protože máš skvělé hlášky a jsi velmi moudrý člověk, který vždy poradí. Takže mnoho zdaru ti přeje. Horse síček. Oh, děkuji. já jsem z toho úplně na mě kako. Tak já vám všem moc děkuju. Nebudu si vybírat, který dárek je nejlepší. Jsou oba jsou všechny tři. Mara! Já jsem spal odpoledne. Já jsem zastával před hodinou, takže to musí být omluva. Michael, kam jdeš? Já se jdu zakopat. Zakopni se. Tady je tak, díra. Já jsem, a jo, jak to, že tam díra. No, to je jedno, nech tý tam. Tak já vám všem moc děkuju. A nemáš za co. To bude z tohohle videa všechno, to bylo jenom neplánovaně, protože tyhle ty kulišáci, jak z toho, jak to zjistili, tak mi tady udělali tohleto překvapení. Takže všem moc děkuju. To bude všechno. A mějte se, ahoj. Pa, pa. Hej, čau. Hej.